Tady tento jižní tovaný most začíná psát svou historii v roce 1900, znamená na přelomu století, kdy ji zhotovila kovářská firma bratří Kleinů ze Sobotina. Před tímto mostem byl tady most dřevěný, který současně s Opavskou bránou vlastně tvořil vstup do centra města Krnova. Most od roku 1900 prošel již obdobími povodní, a to minimálně 3, a to v roce 1908, 1940 a 1997, což již řada Krnovanů zde zažila. Přesto, jak vidíte, vydržel, nicméně zub času se na něm podepisoval, proto přistoupili radní, respektive město, k tomu, aby tento most byl zrekonstruován a byl jakýmsi historickým odkazem i pro další generace. K rekonstrukci mostu došlo proto, poněvadž most už je přes 100 let starý a postupně začal korodovat. Tím jsme už museli v minulosti udělat jakési opatření typu zákaz vjezdu, nosnosti. A to nás dohnalo k tomu, aby jsme rychleji postupovali při té realizaci té rekonstrukce jako takové. Ta rekonstrukce probíhala ve vztahu k té ocelové konstrukci asi takovým způsobem, že se prorezivělé prvky, které měly co dočinění s nosnou konstrukcí mostu, se vyřízly, demontovaly a nahradily se novými prvky, které měly tu stejnou dimenzi, stejné profily. Prvky, které neměly nosnou funkci a byly pouze výplňové, se vyspravily ve vařením ocelových desek. Po takovéto úpravě spodní části mostu se celá konstrukce ocelová otryskala křemičitým pískem a provedl se ochrany protikorozní nátěr s dlouhou trvanlivostí minimálně 20 let. V roce 2007 mu byl přiznán statut Ministerstvem kultury jako kulturní památka. Takže věřím, že je významnou památkou nejen pro nás, pro současníky a pro Krnovany, ale i pro široké okolí. Samozřejmě součástí rekonstrukce mostu nebyly jenom ta ocelová konstrukce, ale také za mnou, tedy co se nachází mostovka mostu. Původně byla asfaltová, která se zdemontovala a nahradila se železobetonovou mostovkou. A chodníky, které taky nebyly už funkční, se pokryly celoplošně ocelovým plátem. Rekonstrukce mostu samozřejmě neobsahovala jenom vlastní most, ale obsahovala části komunikace před a za mostem a sousedící chodníky. Dále u té rekonstrukce mostu se provedly nové rozvody veřejného osvětlení, vlastní osvětlení mostu 4 svítilnami a provedlo se přemostění nebo propojení vodovodního řádu z levého břehu řeky Opavy na pravý břeh. Opravu mostu zajišťovala firma Světelský stavební SRO, investorem bylo město. Most je financován výhradně z peněz města a stál přes 8 milionů korun. Nebyly na to brány žádné dotační tituly ani z Evropské unie, ani jiné. Co se týče mostu, tak byl dlouhá léta uzavřen a bylo tady velké dopravní omezení, jednak co se týče vozidel, pouze do 3,5 tuny, jednak co se týče chodců. Takže jsme rádi, že díky tomu, že je to velmi významná dopravní spojnice, tak se opětovně plnohodnotně podařilo propojit lidnatné opavské předměstí s centrem města.
veškeré přípravy byly poměrně náročné, když opomenu technické přípravy, které byly realizovány odborníky, tak z naší strany vedení města bylo spousta hodin hlavně věnováno místním podnikatelům, samozřejmě uzávírkám a jakýmsi harmonogramům prací, které by měly ten celý postup té rekonstrukce umožnit v čase, který je daný. Město bude i pokračovat v dalších návazných aktivitách. Na podzim bychom chtěli nechat opravit drobnou limigrafickou stanici, která je stavebně technickou součástí mostu, ale je to samostatný objekt v katastru. A dále navážeme ještě obměnou veřejného osvětlení na náměstí Minoritů, což je plocha, která navazuje mezi mostem a radnicí. Co se týče toho veřejného osvětlení, tam bychom na základě historických fotek z přelomu století chtěli osadit historizující sloupy, ale s moderní technologií, to znamená LED osvětlení. Dovolte, aby vás tady dnes přivítal při slavnostním otevření historického mýtovaného mostu, který dneska slaví 115 let. Krásný den vám všem, vážení spoluobčané. Jsem velmi ráda, že vás mohu dnes přivítat u příležitosti slavnostního otevření zrekonstruovaného a nově otevřeného mostu. Paní starostka z místostarosty a s panem ředitelem slavnostně přestřihnou pásku a otevřou most k užívání.